Boj o to, jak se bude v Praze připomínat konec druhé světové války, pokračuje. Po sporu o odstranění sochy maršála Ivana Koněva v pražském Bubenči vzbudil mezinárodní pozornost záměr městské části Praha Řeporie vybudovat pomník tzv. vlasovcům, ruským vojákům původně v německých službách, kteří v kritických chvílích pražského povstání změnili stranu a pomohli bojujícím Pražanům. Zástupci ruského ministerstva zahraničí označili návrh za naprosto příšernou iniciativu. Ruská diplomacie pak skritizovala české úřady, že svou nulovou reakcí nadržují zločinnému přepisování dějin. Český minister zahraničí Tomáš Petříček z ČSSD k tomu řekl, že jde o věc samozprávy, za kterou nijak nemůže rozhodovat vláda. Pro a proti Tomáše Pavlíčka. Ve studiu vítám Jaroslava Baštu, bývalého velvyslance v Rusku a na Ukrajině. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. A poslance ODS a historika Pavla Žáčka. Zdravím vás. Dobrý den. Pánové, dobrý den. na úvod jednoduchá otázka a poprosím o stručnou odpověď. Měl by se v Praze vybudovat pomník takzvaným vlasovcům Pavel Žáček? Já s tím problém nemám, protože vlastně od začátku 90. let tyto pomníky, počínaje Olšany, začaly vznikat a myslím si, že není důvod, aby to nebylo i v reporích. Co soudí o záměru postavit v Praze pomník vlasovcům Jaroslav Bašta? A také se prosím omezte na zhruba minutovou odpověď. Já jsem proti, mimo jiné proto, že v této situaci to znamená značnou politizaci historie a navíc ještě revizi historie, na kterou se teď začínáme náhle dívat z pohledu poražených několik vítězů. Pane Žáčko, vy jste napsal publikaci Praha pod pancířem Vlasovců. Můžete ve stručnosti připomenout, jak tyto jednotky vznikly? Tak konkrétně ta ruská ozbrojenská armáda, respektive první divize, která se angažovala v Praze, vznikla až na podzim 1944 z různých dobrovoleckých útvarů, ať už z východní nebo ze západní fronty, nebo z jejich hotýlu. A přes krátkou neúspěšnou angažovanost zapojení na Odře ustoupila do Čech a byla zde v tu historickou chvíli pro Prahu nejkritičtější, myslím si, v pravý čas a mohla zasáhnout v Praze. Ruský historik Alexej Kelin uvádí, že Stalin rozhodl o tom, že každý, kdo padne do Zajetí, a nezastřelí se, je zrádce a potrestána bude i jeho rodina. Navíc Stalin podle pana Kellyna zakázal Červenému kříži uplatňovat mezinárodní konvence, takže nacisty zajatí sověti měli mnohem horší podmínky než další zajaci. Není pravda, že by vlasovce k jejich zapojení do té osvobozenecké armády takzvané dohnal právě Stalin, pane Bašto? No tak dohnali, jak mimo jiné, k tomu dohnali samozřejmě Němci. Za prvé je třeba vědět, že bylo asi 3,5 milionu zajatých vojáků rudé armády, v průběhu, většina z nich v průběhu hned roku 1941. Za druhé, ty podmínky v těch zajateckých táborech přesahovaly všechno, co si Dokážeme představit svoji krutostí. Snad kromě gulagů. Protože, gulagu, kromě gulagu. Ne, protože ne, prostě ti zajatí vojáci nebyli považováni za zajatce a nebyli považováni ani za lidi. Ne, tak, ale, takže, ale byly to jiné podmínky, ještě horší pro ty ruské zajaté vojáky než pro ty ostatní? No samozřejmě, protože, jak už to tady zmínil pan poslanec, on nedovolil Červenému kříži, aby tomu pomáhal a oni oficiálně, Němci měli alibi, protože oficiálně ti zajatci neměli statut válečných zajatců, na které se vztahovaly ženevské konvence. Co byste řekl, pane Žáčku, mohli za to jakoby přeběhnutí těch ruských vojáků k těm německým silám aktivní i podmínky, které do jisté míry nastavil Josef Vysarionovič Stalin? Určitě podívejme se, jaké represy zasáhly rudou armádu před druhou světovou válkou. Myslím si, že se to podepsalo nejenom na řadě vojáků, ale i důstojníků. Například generál Buňačenko, právě ten aktér pomocí pražského postání, který proti vůli generála Vlasova vlastně rozhodl o, postupu první divize na Prahu, nedaleko Berouna, tak byl odsouzen trestu smrti. A pak, protože měli nedostatek důstojníků na tak vlastně se stal na frontu a bojoval dál proti Němcům, než teda se jak si, realizoval na, na druhé straně. Ty podmínky byly nepředstavitelné. Pro nás je velmi jednoduché tyto lidi, speciálně ty, ty uh, příslušníky Národů Sovětského svazu, soudit, protože nevíme, co, co prožili všechno před válkou, co prožili za války ten systém, jak si uplatňoval represe, které jsou srovnatelné možná s tím nacistickým semi koncentračními tábory. Vy jste řekl v médiích, pane Bašto, že vlasovci byli součástí poražených hitlerovských sil a v některých případech byli označeni přímo za válečné zločince. Kteří z nich byli takto označeni? Například Rona, což pana generála Kaminského, která potlačovala varšavské povstání, tam řádili tak, že to nevydrželi ani Němci a to jejich velitele s jeho štábem v loďi zastřelili právě na podzim roku 1944. Tam není samozřejmě žádná přesná statistika, kolik obyvatel, civilních obyvatel Varšavy. Tito vojáci, kteří se pak stali součástí ruské osvobozenecké armády zavraždili. Ví se jenom, že za jeden den to bylo 10 tisíc. To tež platilo o kozácích, kteří byli v Jugoslávii. A tady se nezdůrazňuje jedna věc, která by asi lecos z isté ruské reakce objasnila. Oni byli součástí SS. A dokonce i ROA spadala podvelení Himmlera. A mimochodem, ta, tu, divita, ti, kteří byli v tom, té Rona, což byla první ruská divize SS, kterou Němci rozpustili a v Dubnu 45 ty vojáky z toho Rona dali Buňačenkovi, který s nimi táhl na tu Prahu. Takže, když budeme stavět pomník, musíme brát v úvahu, že budeme stavět se sáku. Tak nevznáší opravdu pochybnosti nad rolí v Lesovců, v Praze, účast, účast jejich části na masakrech jak ve Varšavě, v Jugoslávii, tak třeba i v Bělorusku a podobně, pane Žáčku. Tak, Ale já jsem také na, na, na Moravě. Já jsem na, Moravě. na základě svého výzkumu propojil právě to, to, to vytváření té první divize s tím, s tím nasazením proti Varšavě. Samozřejmě nevíme, kolik příslušníků korona byla nasazeno proti Varšavě, protože tam ty statistické ty, ty, ty údaje nejsou. Máme odhady pouze, kolik jich generál Buňačenko jako nebo tedy plukovník Buňačenko, jako vlastně organizační tvůrce té první ruské divize, která později vlastně působila v Praze, kolik jich přijal. ale bylo jich pravděpodobně několik, několik tisíc. A ta no, divize, tři ta divize, ta divize 000, měla se mezi vybrou. 20 a 30 tisíci mužů, která se pohybovala kolem, kolem Prahu. čili byla, byla velmi silná a svým způsobem brala veškerou ruskou populaci. nebo. No nebo ale, populaci. ale nemyslíte si, že tímhle způsobem právě tohle je argument proti budování takového pomníku, když se na tom podíleli lidé, kteří předtím spáchali zřejmě válečné zločiny? To mi právě zase... Tohle je taková odstolu, odstolu, odsudek podle mě takového ruského pohledu, kde to budou generálně jsou schopni tvrdit, že Vlasov byl odsouzen norimenským procesem, což prostě není, není pravda. Hmm. Máme zde nějaké rozsudky těchto vojáků, kteří by byli souzeni kromě toho valitele a, a, ve spojení s povstáním, já nevím. Máme zde naopak, a dokazuju to i třeba v té své jedné z těch knížek, fotku z videoulí, kdy naopak celá jednotka těch Vlasovců byla zastřelena Sověty. Evidentně bez soudu, prostě váleční zločiny. Já jenom na to chci ukázat, jak východní fronta byla velmi složitá. A byla to válka bez pravidel z obou stran. Mezi se pohybovali prostě skoro milion mužů a žen, kteří se postavili dokonce proti bolševickému, bolševickému, režimu. Můžeme se bavit o jejich motivech, ale že pomohli Praze, to si pamatuje celá Praha. Pane Bašto, jsou opravdu nějací váleční zločinci takto označení nějakým mezinárodním soudem, kteří bojovali v řadách té soudem, soudem vojenským třeba. Ano, no, tak ano, tam je to docela jednoduché. Odsouzeno bylo SS a všichni, kdo byli příslušníky SS, byli váleční zločinci. A většina těch, předtím než byla sformovaná ROA, tak to byly, právě, nebylo. To byly až v listopadu až v listopadu 44. a v Praze, mimochodem. To je, to je jenom okraj, ale já bych to tady dokončil. A uvědomte si, že jejich první vystoupení, když už mluvíme o tom, že bojovali proti bolševismu, jejich první vystoupení proti rudé armádě bylo až v tom březnu dubnu. 45 na odře. Předtím fungovaly jako pomocné policejní síly a zločinci, kteří potlačovali partizánské hnutí. Jenom krátká reakce. Jenom krát, v podstatná část těch vojáků té divize podle archivních dokumentů byla složena z vojáků, kteří byli mimo rámec SS. Byli dokonce někteří z nich nasazeni na západní frontě. Mimochodem, Buňačenko byl jeden z vyznamenanými při obraných bojích kolem Šerburgu. Čili, čili myslím, že to bylo mnohem složitější, než, než tady se bavíme. Posloucháte pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Každé všední dopoledne po půl desáté na plusu. A našimi hosty jsou dnes Pavel Žáček a Jaroslav Bašta. Pane Bašto, nebyla ta pomoc vlasovců Praze v kritickém okamžiku zásadní, ať už si myslíme o jejich předchozí minulosti cokoliv? No tak minimálně na levém břehu Vltavy jako se řekl bych rozhodující, rozhodující roli. Já bych jinak nesouhlasil s tím, že kdyby nebylo jich, tak by Němci Prahu rozbili, protože se o to pokusili a pak to nedokončili, protože jim došlo palivo. A, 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 a to je to bombardování radnice. To je jen tak, jen tak ještě na okraj. Ale e, něco. E, tam je samozřejmě e, problém v tom, že oni o to změnili stranu e, tři dny. Před koncem války, aby získali alibi, a očekávali, že se za ně postaví e, povstalci. E, ti to neudělali. A ti, kteří se dostali k Američanům, což původně chtěli, tak byli těmi Američani vydáni Sovětům. Pane, a popraveně. Pane Žáčku, nepřeceňuje se přece jenom role vlasovců. Opravdu by se mohlo stát, že by ty německé jednotky Prahu úplně rozbily, rozbombardovali, dejme tomu, jako se to stalo v případě Varšavy. No, já to vidím celé jednoznačně. Pokud by odberou na Berouně nebo uberou, než bylo to jednání mezi generálem a Vážil názor generála Lasova, to znamená odejít k Američanům, tak bychom tady možná my tři neseděli. A, a, myslím si, že by pak bylo možné, to centrum Prahy opravdu nezáleželo na žádném benzínu, protože to byly, to byly vlastně obrněné jednotky, které šly z Pangráce, šly od Malešice a tak dále, které jim cílem byl střed Prahy a propojení s těmi jednotkami, které v Praze byly. Já si myslím, že byla historická náhoda a, pro Prahu jedině dobře tady tyto vlasovci byli. A mimochodem to jednání s nimi vedli, jak místní povstalci po, po v místě jejich postupu, na, postupu třeba na Brounsko, v podstatě už, už u Loun, ale také s nimi jednali zástupci čekistických skupin, které jsem byly schozeny do Brd na přelomu března a dubna 1945. Ty samozřejmě měly své důvody, ale posílali je na Prahu taky. Mimo jiné posílali na Prahu proto, aby se vzdálili od Američanů, protože se báli, že, by přešli k Američanům a že by Američané sovětské moci nevydali. Nemyslíte si přece jenom, pane Bašto, že těch zhruba 20 tisíc vojáků úplně změnilo poměr sil díky tomu, že zastavili postup skupin SS, obsadili most a ruzínské letiště a zabránili tomu, aby němečtí vojáci vzali Prahu do Kleští a rozbombardovali i letadly. Přitom američané na pomoc Praze vnesměli rusové byli daleko. No, jako já tady nepopírám, že v tom rozhodujícím okamžiku, kdy povstání, byl ten zásah vlasovců pro Prahu jenom dobře. Já tady mluvím spíše o tom, že prostě změna stran tři dny před koncem války a nevyvážela jejich předchozí zločiny. Tak, pane Žáčku, ještě k tomu, jak je přijímali zdejší úřady povstalci, dejme tomu, tak nebyly přece jenom mezi nimi a těmi buněčinkovými vojáky zásadní rozpory, protože Praha na jednu stranu chtěla, aby vojensky zasáhly, ale odmítla přečíst nějaké jejich prohlášení a podobně tam samozřejmě nastala jako poměrně složitá situace, nicméně kdo je všechno volal z Prahy, dokonce i komunisté. Emisaři, kteří byli od od kterých víme, že měli ten první den ztráty 300 mužů, což jsou obrovské ztráty na nasazení jednoho, dne, jednoho půl dne v postání. Tak to byli, to byli komunisté, kteří informovali Českou národní radu. Dokonce Emanuel Famíra, známý to stalinista, z Libně volal, protože Libeň právě byla Čelo, čelo, vlastně skupiny obrněné Der Führer postupoval na Libeň a on volal vlasovce. Ta situace, tady byli i vlastně emisaři, bývalý sovětský, sovětský e, důstojník, který se vydával za emisara Moskvy a také vědnal o tom, protože viděli, že Praha nemá zbraně. Praha nedostala zbraně ani z východu, ani z západu. E, nedohodla se s Maďary. Smrkovský dokonce volal na pomoc slovenské SS, které byly na výcikovém prostoru menešovat. Tak byla složitá situace. Oni si to velmi dobře uvědomili. Česká národní rada nicméně protože dostala vlastně od Huberta Rybky z, z Londýna, tak se distancovala od toho vedení. Oni chtěli zachovat ty vojáky v Praze, ale říkali vám, říkali jim, a to bylo vysíláno i v českém v rozhlase, vy, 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 řadoví vojáci, jako sovětští občané, zůstaňte v Praze. Jo. Oni nechtěli úplně, aby ta divize odešla, chtěli se distancovat pouze od Vlasova a zřejmě i Buňačenka. Tak co si myslíte o těch rozporech, dejme tomu, v českém vedení, protože třeba předseda tehdejší České národní rady Albert Pražák v pamětech napsal, že vlasovci si dobili srdce a vděku mnoha Pražanů, kteří na ně dosud vzpomínají a nedají na ně dopustit, pane Bašto. No, je pravda, že speciálně z budovy Československého rozhlasu tuším, že 6. května byla vysílána výzva k vlasovcům, aby pomohli, opakovala se několikrát. Ale na závěr se právě vedení povstání od těch Vlasovců distancovalo, distancovalo právě kvůli tomu, že se obávali komplikací, které budou mít se sovětskou armádou, s rudou armádou, s koněvem, kteří přijížděli. Co se týče tedy toho, že si vlastně tady tvořili vlasovci, dejme tomu alibi, tři dny před koncem války, tak co se na tyto motivy, jak se na tyto motivy díváte, pane Žáčku? Tady je ještě jedna neznámá věc, protože já to trochu vidím globálně, jakože ruská strana nás tlačí, abychom přijali jejich interpretaci a nesnažili se odhalovat třeba i na základě našich archivních dokumentů vlastní pohled na naše dějiny, konkrétně pražské povstání. 4. května právě v Suchomastech kousek od Berouna došlo k setkání vlastně vlasovských generálů, nikoli pouze jenom Vlasova a Buněčenka a rozhodli se stáhnout veškeré dobrovolské útvary na Příbramsko. A druhý den vypuklo postání, což změnilo úplně e, situaci. A e, tam bylo zase rozhodnout, jestli teda zůstat a počkat na ty svoje, kteří možná nedorazí, anebo pomoci postání. E, tři dny před koncem války asi, nikdo nevěděl, jestli se skončí během tří dnů. Mimochodem, zde 7. května v Remeši došlo, došlo k kapitoleci Němců. Všechny armády se měly zastavit, ale v našich podmínkách se nezastavila žádná, kromě americké, což byla podle mě obrovská chyba. Toto je pořád pro a proti našimi hosty jsou Jaroslav Baštá a Pavel Žáček. Pane Bašto, ruské velvyslanectví v Praze vydalo prohlášení, v němž stojí, že kdyby byl pomník vlasovcům v Řepojích postaven, znamenalo by to porušení závazku České republiky vůči úmluvě o nepromlčitelnosti válečných zločinů a zločinů proti lidskosti. S touhle formulací byste souhlasil? Ano, tak ta formulace je samozřejmě formulována z ruského pohledu. Já mám pocit, ale na druhou stranu, že tam, tady by pak na těch váškách byly, bylo těch 300 mrtvých při obraně Prahy a proti několika desítkám tisíc zavražděných civilních občanů přesně stejnými jednotkami. Takže jako, podle mého názoru, to je ta otázka te, toho pomníku a jeho politizace. Je záležitost, která neprospívá vztahům v rámci, v rámci Evropy. A navíc ještě ukazuje jednu věc: že máme stát, kde zahraniční politiku určivý starostové nebo primátoři. <laughs> tak pan Bašta také v novinách řekl, že to vybudování pomníku znamená plíživou rehabilitaci nacismu. Co vy o tom soudíte, pane Já to Žáčko? myslím, myslím, že to je totální nesmysl. My, ne myslíte? my, nejsme schopni prokázat ani ty desítky tisíc mrtvých na jejich straně. Jo, my jsme prostě stejí cucáme ty údaje z prstů. Pr proto, abych tomu rozuměl, tak jsem vydal dvě knížky. Hledám další autora, který by byl schopen, schopen se postavit proti tomu a říct, že tam bylo deset tisíc mrtvých na druhé straně a že máme vyvážit. My prostě naskakujeme na ruské vidění dějin, je to nesmysl. Rusko to spolitizovalo, to je marginální věc, 4 4000 obyvatel a Rusko z toho dělá kauzu v hlavním vysílání ruské televize. Je to absolutní nesmysl. Prostě ty dějiny se světové nebo evropské nebo druhá válka nebyly, nemůžeme vnímat jenom ruským, ruským pohledem. Prostě. Oni nedokážou se smířit s ničím, podívejme se vedle v Německu, jsou společné projekty. Rusko německé, kde odhalují mrtvé z té poslední fáze té operace Oderské, té berlínské. Jsou schopni pětně vedle sebe do hrobu uložit jak německého, tak sovětského vojáka. A my se tady bavíme o takto, takovýchto věcech. Prostě nechme to vědcům, nepolitizme na tu, nenaskakujme na tu, ruskou politiku, co to je součást prostě opravdu, podle mého názoru, hybridní války, součást toho, že se snaží nás stále ovlivňovat a stále vytvářet nějaké skupiny, které tady u nás proti něčemu bojují. Pražské Postání bylo svébytné, je to něco jiného než varšavské povstání, bylo tady 300 mrtvých, tady vznikají ty pomníky od 90. let, proč by nemohl být řeporý? To je úplně smysl. To zveličila, spolitizovala ruská televize. Pane toho, nemyslíte si, že tuto věc spolitizovalo spíš Rusko než městská část řeporie? No tak po té, co jsem viděl, četl dopis, který napsal pan Starosta a viděl jsem jeho vystoupení z televizi, tak s vámi souhlasit nemohu. Ale já tady, jak tady k tomu mám jednu poznámku? Já bych tady řekl, že na druhé straně Rusové nemají problém se smířit s Němci. Jsem byl ve Volgogradu, tam u toho jsou obrovská pohřebiště. Na kterých, na kterých najdete jména všech německých padlých vojáků, kteří byli identifikováni. Dělají to tam spolky, které jsou společné ruské, ruské a německé. Ale nikdo tam, nikdo tam nechodí a nemluví o tom, že tedy tak. A neuráží tu druhou stranu, naopak se snaží s ní jednat normálně. A ještě bych tady k tomu poznamenal jednu věc. Víte, česká tradice, která se týká válek, je prostě taková, to poznáte kdekoliv v pohraničí. V českých obcích jsou pomníky obětem války. V německých obcích pomníky našim hrdinům. A tadyhle se někdo snaží dělat postavit ten pomník těm hrdinům a pak se diví, že se to té druhé straně nelíbí. Není to přece... Jen... Proto říkám, ano. že je to taková plíživá rehabilitace toho přístupu, který je z toho pohledu těch poražených. Není přece jenom něco jiného, když se pohřbívají vojáci, oběti, války a tak dále, než když se vytvoří nějaký pomník, kde někoho oslavujete, pane Žáčku, někoho, kdo má, dejme tomu, Dost problematickou minulost, která s tím může být v rozporu. Ale znova, pokud kdo na východní frontě neměl na frontě neměl, do, neměl problematickou minulost. I ti sovičtí vojáci, které bojovali na straně druhé armády, i ty němečtí vojáci ve Wehrmachtu a v SS, i ti vlasovci, tam nebyl nikdo, kdo by byl takzvaně čistý. Jestliže se máme bavit o údajných mrtvých, tak se bavme i o tom, co třeba spáchala druhá armáda. To je součást té reality. No ale v tom, případě, je, v tom případě, to byli vojáci, byli v uniformách. V hrobech, a, ale no, to, se to, to je, no a to je přesně součást toho, toho, i v těch řeporích mají několik mrtvých Část toho by měla být oprava i těch, i, těch, i těch hrobů. Oni byli prostě v uniformách a mají právo se jako všichni ostatní. Podívejme se, mimochodem vyvřelo v té době i to, jak, jak se Rusové nevyrovnají s dějinami a třeba i s našimi, jakým způsobem útočí naše legionáře, jakým způsobem hanobí pomníky, památníky našich legionářů v Rusku. A my máme říkat, je to v pořádku? Pane je to, ta, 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 ten váš názor na ty běločechy údajné, kteří z, z, způsobili uh, prostě, rok 1918 v Rusku, nebo, uh, to prostě je nesmysl. Jo? Pane Každý pačlo, má svůj pohled na dějiny, nechme ten náš našim odborník i trochu másla na hlavě? Tohle je otázka, která přišla až v poslední době, jestli se nemýlím. Tak to bylo v Samaře a v Loni, to hanobení těch pomníků legionářů. Ale já bych, se, já bych se vrátil zpátky. Uvědomte si, že Vlasovci a všichni, kteří kolem toho byli, nebyli žádní hrdinové protibolševického boje. Jejich jediné vystoupení proti rudé armádě, kdy teda bojovali proti Stalinovi, bylo v březnu, dubnu 45. A předtím fungovaly jako protipartizánské jednotky, které nejvíce ze všeho poškozovaly civilní obyvatelstvo. A když se budeme bavit o těch mrtvých, tak jediný dobrý příklad je to Varšavské povstání, kde řádili tak, že to vyděsilo i Němce. A Němci je zastřelili. Dobře, ale z těch 3000 vojáků, kteří byli teda v Roně a přešli do Rova, kolik z nich bylo v Varšavském postání? Víme to? No, nevíme. Jak Tři můžeme, jak můžeme to, soudit? To Proběhl to nějaký vojenský soud? Ano, vysou, pano, soud neproběhl. Já si děkuji. myslím, nechme to historikům. Já si myslím, naskakujeme na polizaci, kterou ale chce Ruská federace. Tak takový byl dnešní pořad pro a proti. Já děkuji svým dvěma hostům, Pavlu Žáčkovi a Jaroslavu Baštovi. Díky a naschranou. Na Od mikrofonu přeje ničím nerušený poslech dalších relací Českého rozhlasu plus Tomáš Pavlíček.